Kurva, kdo mě otravuje, když se dělá na oči trhenda? Kurva, neotravuj. Dej to piči. Kurva. Nazdar. Kurva, do čeho jsem to šlápnu? No, do piči. Pojď dál. Zdar? Zdar, ne. Tady máš hovno. Do čeho to šlapu? No a co, ser na to. Tady, posaď se u nás, posaď se. Navidí si sušenku, nejdřív se vezmu já. A máš to tady hezký. Ty, zdá se mi to, nebo v ty krabici máš hovno. No to je vůbec prázdná. Ty debile, ty jsi mi rozbil krabičku. No co? Mám nápad. Uvaříme si své. A ty jsi kaka. Doktor Hacker. Ty krávo, to má kozina. Nečum tam, tady to je. Aha. Jdeme na to, uklik tady. Jo, jasný. Tady, domácí ganža. Samý sračky, to bude dobré tož. Ty vole, co děláš? Potřebujeme váhu. Ty budeš váha. Jsem vyvolený. Koks. Ještě. Akorát. Dej tam ještě herák. No, akorát. Pejčko. Co to je? To je domácí pálenka. 90%. Je to nějaké tuhé. Přelej tam víc. Jo. No. Jsi to udělal polívku. Ještě víc. No, to posral. Kurva. No, ať to vylepšil teda. No, ještě. Ještě hodně ne. Kurva, takový hříb tady. Asi to budu muset šňupat, vole. Castro, z shoppingu. Jo. Hodně toho tam dáme. No, je to jak polívka, ještě koks. Ještě, syp to tam. Kesí to. Tam míchej to. Nějaký malý. No, tady máš můj výrobek. Ej, ty krávo, no teď mi to nás spadlo. Ty jsi kokot, moje oblíbená, co teď budu dělat? Tady další teleshopping od Horsta Fuchse. Jo. Per to tam. Hop. Jo, raz, dva. Zapnem to. Ty vole, to neumí ani Bill Gates. To je lepší jak televize. Na to můžeš čumět 2 hodiny. A nic se ti neskazí. Jo, taková sračka z toho vypadla. Tady, vál po babičce, per to sem. Vypadá tak hovno. Žehličkou, čum. Ježiši, je to možný, on to dělá žehličkou, hoď to pryč, prosím tě. No, seš. Au. Ježíš, prosím tě, válej a nehemzej. Je to nějaký malý. No jo, kurva, dáme to pryč, podrž to. Jo. Hej, koks na koberci. Per to na zem. To je škoda koksu. 6. Zbytek. Fuj, to je jak kravský hovno. Nějaký malý válec, jdu pro větší. No, per to tam. Kurva. A, teď ti pomůžu. Ne, nehrab mi do toho, ne. Zas to budu muset hladit. Ale nemzej, ty jsi vůl, on to zase uhladil. Šmejk, jo. No čum, ne. Ty jsi vůl, jdem to zvonem. To je nejlepší. Pojď mě stačí do řidi, bude mi to líp. Jo. Ty jsi vůl. Vypadáme. Moje hlava. Mám nápad. Co to máš? Rouru, ne? No, teď to je černý jak hovno. A co, detail.
Květináčem, jo. A jasný, ne? No, budíš, vstejt, trouba, taky po babičce. Nečum, už mám kolečka. Ať to tam švihnem. No, tohle na hovno. Jedno, dělej, ber to na... Tak. Ty jsi. Je to tam, kurva, pálí to, přesně to. Ty Kurva, bok, nebij mě. pojď na bok. No, asi jsme to spálili. A co, pečem dál. Ještě, květináč, no. Dej nám to od ruky. Další pekáč. A poslední pekáč. Ty vole, to bude. Si vezmu domů pro děti, ne? A pro babku. Tak, tady to je. A dobrota. Ty vole, ty jsi mi rozbil talíř. Ne, ty si to rozbil. A co? Jau. Jau. Kurva, dej to sem. Vezmu to pilou. No, do hajzlu. Je takhle, ne? Puč mi kladivo. No, a puč mi to. Bum. Bum. No do piče. Tyhle to si. No na pár. Zatáčíme s tím ty hovna. Dávej to sem. Další. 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 Další, dělej, nečum. No, Ne, ty. a poslední. Krása. Jak vedmi